19. ročník multižánrového festivalu Chebské dvorky proběhl o uplynulém víkendu v Chebu. I ten letošní byl poznamenán omezeními kvůli koronavirové nákaze. Při vstupu do prostoru s programem se museli diváci prokázat negativními testy, potvrzením o očkování či prodělání nemoci, ale stačilo také čestné prohlášení. My jsme to nakonec rozhodli, že teda dvorky uděláme komplet v plném rozsahu, protože ta epidemiologická situace v kraji byla příznivá. A udělali jsme to tedy ještě před rozvolněním z nařízení vlády, takže to byl trošku risk, nicméně se to povedlo a myslím si, že dvorky jsou v plném rozsahu. Zahájení přehlídky se ujal také výtvarník a muzikant Vladimír 518. Musím přiznat, že Cheb je prostě magické místo, takže rád se sem vracím. A my jsme včera měli první koncert v Praze a musím říct, že to byl neuvěřitelný zážitek vlastně zažít něco znova s lidma naživo. Takže jsem hrozně rád, že se tady můžeme takhle vidět bez roušek. Ve třetím a čtvrtém patře Galerie 4 zároveň probíhá výstava jeho multimediální instalace s názvem Drobné korekce. K výstavě se na hlavním pódiu uskutečnil koncert hip-hopové formace PSH ve složení Vladimír 518, Orion a DJ Mike Traffic. Vaše obchody budou platit, jste slušel řečeno, loupšiníte daně. Největší mafie planety je stát, to nevíte, přítomný policajt se nás zapíše, pak, zahájím levitaci, postaram se o senzaci, nemůžete věřit, že jde skoky, lopa, věc se nebe, věc, vrát se nebe, věc, byla sestrou od mě. Budem dělat věci, který nepochopit do svý smrti, výkon zla, výkon zla, víte. Co mě osobně překvapilo, tak byl koncert PSH, kdy Vladimír Brož opravdu tu energii, kterou v sobě má, tak byl schopen předat celému hledišti a byl to opravdu hodně silný zážitek. Co se týče výstav, tak samozřejmě k těm vrcholům patří asi výstavy právě v galerii u nás, kdy ve dvou patrech je konceptuální instalace Vladimíra 518 a dole v přízemí je výstava takového seskupení fotograficko-výtvarného z Camera Normalis, což je velice zdařilá fotografická instalace a myslím si, že potěší a pobaví každého návštěvníka. A samozřejmě nesmíme zapomenout na výstavu olejomaleb Blanky Bohdanové, herečky, která v loňském roce oslavila 90. narozeniny, ale v loňském roce se výstavu nepodařilo uskutečnit, ale letos ano. Celkem 22 dvorů a dvorků, zákoutí i objektů zaplnila díla fotografů i výtvarníků z celé republiky a jednoho účastníka z Německa. V programu se každoročně myslí také na děti a tak nechyběly pohádky a tvůrčí dílny, kterých se ovšem účastnili i dospělí. Zajímavou součástí festivalu jsou také divadelní představení, kdy se letos představila kočovná společnost studentů AMO nebo se svou klauniádou duo Baumann a Henderson. Své výtvory prezentovali studenti střední umělecko-průmyslové školy Karlovy Vary oboru oděvní design pod vedením kolektivu pedagogů v rámci přehlídky Šaty dělají člověka. Hudební nabídku obstarali kapely Prago Union, místní nominanti ceny Anděl 2021 Povodí ohře a pro milovníky elektronické scény získali pořadatelé výraznou personu dne.
Tradičním vrcholem byla závěrečná sobotní cirkusová expedice Kaleidoskop cirku Laputika.